Ústav jaderné fyziky Akademie věd České republiky byl založen v 50. letech v Řeži u břehu Vltavy, kousek pod Prahou. Jeho hlavním úkolem v té době i nyní je uskutečňování základního výzkumu v jaderné fyzice. Ústav se tak podílí na poznání struktury a vlastností hmoty na těch nejmenších rozměrech. Aplikovaný výzkum a využívání metod v této oblasti pak přispívá k pokroku v řadě dalších oborů a ke zlepšování kvality života společnosti. V České republice jde o nejvýznamnější výzkumnou instituci v oblasti jaderné fyziky. Jedním ze základních prostředků umožňujících výzkum v jaderné a částicové fyzice jsou srážky urychlených částic a iontů. Proto jsou hlavními experimentálními zařízeními ústavu urychlovače. 3. Cyklotron, tandetron a mikrotron už pracují delší dobu. Instalace dalšího moderního cyklotronu probíhala na rozhraní let 2014 a 2015. Jedním z prvních urychlovačů v ústavu byl lineární Van de Graafův. Jde o jediný urychlovač iontů vyrobený přímo v Česku. V nedávné době dosloužil a nyní jej můžete vidět v Národním technickém muzeu v Praze. Zastoupil jej nový lineární urychlovač Tandetron, který byl vyroben v Holandsku a instalován v roce 2006. Zkoumá materiály a také je modifikuje pro nové aplikace. Umožňuje například produkovat i nanostroje. Aby ústav úspěšně a na vysoké mezinárodní úrovni plnil své poslání, musí obnovovat a modernizovat svá klíčová zařízení. To je důvod, proč se na uvolněné místo po Van de Graafově urychlovači instaloval nový, moderní výzkumný cyklotron. Po odvezení starého urychlovače bylo potřeba přestavět i dobudovat jeho původní budovu. Důležitým prvkem bylo zajištění stínění před radiací vznikající během provozu nového cyklotronu. Projektování stínění i umístění cyklotronu zpracovávali kolegové z oddělení urychlovačů. Při návrhu byl kladen důraz na moderní technologie a co nejekologičtější přístup. Celkový nezbytný výkon potřebný pro provozování urychlovače je zhruba 180 kW a z dominantní části končí ve formě tepla. Zhruba 60% se bude využívat k vytápění budovy. Cyklotron TR-24 je jedním z nejmodernějších výrobků kanadské firmy ACSI. Dokáže urychlovat protony na energie až 24 MeV. Byl přepraven vlakem přes celou Kanadu a pak lodí do Evropy. Dne 25. září 2014 tak dorazil nový cyklotron před svůj domov. Zde na něj čekala náročná instalace do připravených prostor. Průchod některými úzkými prostorami byl opravdu o chlup.
Aby se mohl urychlovač intenzivně využívat, je třeba jej vybavit trasami, které přivedou svazek urychlených částic na potřebné místo. Na některých z nich budou umístěny neutronové zdroje, kde se budou v reakcích svazku s vhodným terčem produkovat neutrony s požadovaným spektrem energií. Nový cyklotron v součinnosti s tím stávajícím pomůže rozšířit bádání v oblasti nových radiofarmak pro lékařskou diagnostiku. Využije se také pro modifikaci materiálů nabitými částicemi, například přípravu fluorescenčních nanodiamantů. Jeho neutronové zdroje umožní zjistit údaje o reakcích neutronů s materiály potřebnými pro pokročilou jadernou energetiku. Stejně jako dosavadní urychlovače bude i ten nový otevřen k využití široké vědecké komunitě nejen z České republiky, ale i ze zahraničí. Zajistí, že Ústav jaderné fyziky bude i v 21. století špičkovým vědeckým pracovištěm základního i aplikovaného výzkumu.